Krásné ráno, teď máme 4 minuty po 8 hodině. Olga Menclová je filmová producentka, novinářka a podnikatelka. Do povědomí se dostala i díky manželství s oscarovým režisérem Jiřím Menclem a dnes snídá s Impulzovými. Olgo, my vám přejeme dobrý den. Dobré ráno. Krásné ráno, a kdy vám tu snídaní? Snídaně přijde. Opravdu, to ovoce. Jo, takhle. Nestačí? No, tak dobře, tak jo. Ještě něco se ženeme. Máme tady rychlý rozstřel. Raději sjezdovky nebo běžky? Teď už běžky. Pizza nebo Čína? Čína. Cvičení doma nebo v přírodě? Oboje. Jízda v kabrioletu nebo sjíždění Vltavy? Oboje. A nejoblíbenější film od Jiřího Mencla? Postřižený. Olgo, vy jste v úterý byla na odhalení Drezíny na pražském hlavním nádraží z filmu Ostře sledované vlaky. Dokdy budou moct cestující Drezínu vidět? Je, ta Drezína tam bude snad půl roku, takže já myslím, že cestující mají dostatečně dlouhou příležitost, aby se mohli podívat. A je to krásný. Je to krásný, já všechny zvu. Jestli budete probíhat někam na vlak, tak se zastavte, protože Tatra udělala mimořádnou práci. Máme být jako český národ na co hrdý. A ta Drezína hrála, je to originál Drezíny, která hrála v Ostře sledovaných vlacích, tak to jako zase dojímá mě. No a váš manžel Jiří Mencl byl fanouškem techniky a technických vychytávek? Jirka to měl strašně rád. Jako Jirka to měl rád a já jsem byla úplně fascinovaná, jak on je v tomhle jako obratný a dobrý. Naprosto brilantně uměl zacházet s počítačem, vždycky musel mít ten nejnovější typ telefonu, takže on byl jako mimořádný. No. A jezdil vlakem? Jo, často. A rád? No, jako rád. Jo. A když se bavíme o filmu Ostře sledované vlaky, mohla byste vypíchnout 3 věci, já myslím, že to je těžké, díky kterým se stal film jedinečný? Víte co, on ten film jedinečný se stal nejenom díky tomu Oscarovi, který ho získal. Jirka vždycky říkal, že to je taková jako by nálepka, ale ten film byl vlastně akademií jmenovaný mezi nejlepšími 100 filmy světa. Tak to je myslím jakoby druhá hezká nálepka a ten film nikdy nezastárnul. Jirka ho dělal s takovou jako lehkostí, protože ono ho odmítlo několik slavných režisérů a protože Jirka miloval Hrabala a oni za ním přišli a říkali, hele Jirko, tady je volný scénář na Ostře sledovaný vlaky a Jirka to tehdy nečet, to je paradox, že to nečet vůbec a prostě potom skočil a říkal, ona ta mladická nerozvážnost má v sobě určitou svobodu, že člověk není svázaný tím vším, co později ho svazuje, když už ví spoustu věcí. Takže on to dělal se jako s velikou lehkostí a ten film nezestárnul, je pořád jako koukatelný a to si myslím, že je na tom to nejcennější. No a dostal Jiří Mencl Oscara za razítka na zadečku? No to říkal. To říkal, že dostal, že dokonce tu scénu tehdy mu chtěli vystřihnout a Jirka naštěstí zareagoval včas a dobře a řekl, tak pojďme to promítnout dělnické třídě. Myslím, že to bylo v Loděnicích, no a tam se především a potom zeptal, jestli ta scéna se má vystřihnout a všichni zařvali ne, no takže prostě ji tam nechali a samozřejmě dobře udělali. Ve studiu je s námi Olga Mencová, filmová producentka, novinářka, podnikatelka a přišel taky náš dopravní Patrik. Ano, jelikož máme takové dopravně košaté ráno, tak bych se ujal možná slova. Zeptal bych se, pan Mencl, jaký byl vlastně řidič? Jirka byl výborný řidič a já bych si dovolila, já jsem si teď vzpomněla na jednu radu, kterou říkal Jirkovi pan Musil, který ho učil v řídit autoškole a já bych si dovolila tu radu poslat vám, milí posluchači. Nikdy nezapomeňte, že můžete na silnicích potkat většího blbce, než jste vy sami. Olgo, váš muž získal největší filmové ocenění. Měl u vás doma Oscar nějaké čestné místo? No, byl v pytlíku na cvičky, to byl takový jako pytlík, kterému to poslali toho Oscara tehdy z Ameriky a Jirka ho tam celou dobu měl ho schovaného v takovém kumbálu a vlastně já jsem ho viděla až po mnoha letech, kdy jsme spolu žili, jednak mě to jako nenapadlo si o něj říct, abych se na něj podívala, ale to nebylo, že si ho nevážil, ale prostě Jirka miloval dělat filmy pro lidi, divadlo pro lidi a ty ceny tak jako měl, ale nemusel je mít vystavený někde na piedestálu. Kde je Oscar dneska? No furt v tom kumbále. Vy jste se rozhodla na počest Jiřího Mencla založit nadační fond. Je to vaše psychoterapie svým způsobem? No, možná částečně ano, to jste řekl hezky. Prostě já jenom jsem si po tu dobu těch 3 let, kdy jsme o Jirku pečovali, uvědomovala tu šíleně jako složitou situaci, kdy
je určitě spousta lidí, kteří chtějí mít ty své blízké doma, protože každý chce být doma a ono to úplně není snadné, protože ta podpora je velmi malá a naopak si myslím, že větší podporu by měli mít ti, kteří prostě něco udělali pro ty lidi. Jirka celý život vlastně dělal pro lidi, tvořil prostě s láskou pro český národ. V Maďarsku tohle funguje fantasticky. Tam je například dům seniorů pro umělce, kteří se dostanou, nebo pro lidi, kteří se dostanou do složité životní situace a mají to všechno jaksi zdarma. Pak maďarský stát vlastně vybral několik umělců, mám pocit, že to je dokonce 50 umělců, kteří dostávají doživotní rentu. A jeden z třeba z lidí, komu bych jako moc ráda pomohla, je Alfred Strejček, který je ve velmi složité situaci, protože ochrnul a hrozně se snaží, hlava mu funguje na 200% a to je jeden z lidí, který by se to jako velmi zasloužil a nemá jakékoliv jako privilegium nějaké třeba lepší péče nebo finančního příspěvku, než je běžné a já si myslím, že to je, že si to ty lidi zkrátka zaslouží. Hugo, váš muž, režisér Jiří Mencel, by příští rok oslavil 85. narozeniny. Chystáte oslavu? Určitě se bude konat jako několik akcí, protože chceme připomínat Jirkovu osobnost, hlavně jeho práci, protože Jirka tady dál vlastně s námi zůstává skrz tu skvělou práci, kterou udělal, ať už jsou to divadelní představení, třeba v divadle Bez zábradlí, která se stále hrají. Ale 13. a 14. května chystáme takové dva kulturní večery na Hamu, kde vlastně mohou i lidé vidět během léta Veselé paničky Windsorské, které udělal pro Shakespeareovské slavnosti, tak proto jsme se rozhodli tam, určitě dám jako včas vědět, aby mohli lidi se třeba přijít podívat, takže to budou takové dva dny. No a v plánu je taky, nevím, jestli to stihnu příští rok, to uvidím, festival, který bude, to bude to takový malý filmový festival, složený z Jirkových filmů a různých i dokumentů, které o něm byly natočeny a vybrala jsem takové krásné město, které je nedaleko od Prahy, je to asi 48 kilometrů, to městečko se jmenuje Kouřim a ten název se bude jmenovat Filmový festival Kouřim Fest. Naším hostem je Olga Menclová. Olgo, já jsem koukala na váš Instagram a všimla jsem si, že hodně cvičíte. Hodně. Hodně. Kolik času věnujete cvičení? Zdání klame. Nesmíte tomu věřit, ale k tomu Instagramu. Ne, ale tak když se na vás podívám teď i reálně, tak bych řekla, že taky hodně funguje. Cvičíte. Ne, tak já cvičím, protože mě to nějak jako nabíjí a člověk jako, když mu funguje tělo, tak mu funguje hlava v obráceně. Já prostě potřebuju se udržovat v kondici nejenom kvůli dětem, ale kvůli práci. A pro mě ten sport je taková jako pozitivní droga, ale já prostě cvičím. Kde se dá, kdy se dá, jak to stihnu, tak... Takže to není tak, že byste si to naplánovala a řekla si, ne, teď se mi nechce a nešla, nebo se musela nějak hodně přemlouvat. Já nikam nechodím, protože než bych někam dojela, tak bych nic nestihla, že hodinu jedete tam, pak někde tam se komíháte hodinu a pak hodinu jedete zpátky, na to vůbec nemám čas, takže já cvičím doma nebo venku prostě, když jsem s dětma. Takže já prostě využívám příležitostí, protože to jinak nejde. Olgo, vy teď žijete s egyptologem Miroslavem Bartou. Jezdíte s ním do Egypta? No jo, to víte, že jo. On je rád, protože nějak je rád, když nás má při sobě, což jako není snadný s dětma, protože že často mají školu, ale když je sebe menší příležitost, tak nás tam vezme a ty zejména ty malí děti jsou takový jako maskoti těch místních dělníků, kteří je milujou. A váš současný muž se zajímá také o teorie o kolapsech civilizací. Máte doma batůžek záchrany? Tak já myslím, že když se podíváte na dění kolem sebe, tak je to skoro taková jako povinnost každého z nás se trošku připravit na tu nenadálou možnou situaci, která může nastat. Takže ano, na váš dotaz odpovídám, že i my máme jaksi nějaké zásoby pro možnost třeba blackoutu nebo pro kdyby náhodou byl blackout, ale já si myslím, že to je skoro občanská povinnost prostě být trošku připraven na nenadálé situace. Za týden, je tady Štědrý den. Zaskočilo vás nějaké přání od vašich dětí Ježíškovi? No tak ty dvě holčičky, které už bohužel trošku pobrali rozum, tak mě předložili dva seznamy, tak to uvidím, jak se s tím jako popasujeme. Ten malej capart z toho naštěstí takový rozum ještě nemá, takže myslím, že tu jeho potřebu splní jakékoliv auto nebo mašinka.
A no, takhle to je. Nějak to, myslím, zvládneme. Každopádně nic vás tam nepřekvapilo na tom seznamu. Říkala jste si, to bych nečekala. No, tak překvapilo mě hodně věcí a přemýšlím, co z toho jako skutečně pořídíme a co ne. Rozhodně holčičky nedostanou všechno, to v žádném případě. My se snažíme vést k takové jako nějaké skromnosti, takže uvidíme, no. Podle zásluh. Olga Mencová byla naším hostem. My vám přejeme krásné Vánoce. Moc děkujeme, že jste přišla. Budeme se těšit zase na shledanou. Já moc děkuji. Já jsem šťastná, že jsem přišla včas. Mějte se krásně. Děkuji.